Zdravím, jmenuji se Petr Kratochvíl, web mám kratu.cz a vítám všechny zájemce o sebevzdělávání, kteří se chtějí něco nového přiučit, tentokrát v tomto videu z oblasti Androidu. Jak vidíte, nahrávám i toto video přímo na svém mobilu s Androidem. Ještě mám také iPhone, ale to teď není důležité. A toto video bude o aplikaci jménem Automate, což je aplikace na automatizaci. Patří v podstatě do stejné kategorie jako na iOS zkratky Androidu rutiny, nebo o trochu mocnější možná IFTTT, což je aplikace věc, která umožňuje, jak zkrátka říká, if this then that, pokud se něco stane, něco nastane, čili za určitých okolností, které nastavíme, které určíme, se stane něco jiného, čili pokud něco, tak se stane něco dalšího. A Automate bych řekl, že patří asi tak doprostřed mezi něco jako zkratky rutiny IFTTT a na druhé straně vyloženě programování, kdy sednete a píšete řádky kódu, s tím rozdílem od programování, že Automate nevyžaduje žádné znalosti programování. Jak vidíte, je v angličtině, nebo tedy nevím, jestli už neumožňuje češtinu, já mám celý mobil v angličtině, abych si zvykl, procvičil se, takže nevím, jestli umí třeba v této době, kdy koukáte na toto video, už nějak češtinu, ale komu nedělají aspoň pár slovíček v angličtině úplně problémy, nebo je ochotný se to naučit, tak s tím nebude mít problém. Tak, já jsem si na vás připravil myš. Pardon, toto občas vyskočí. Nevím, proč to vyskakuje občas a nejenom jednou. Je to bluetoothová myš, já ji zapnu a mám ji spárovanou s tímto mobilem, podobně jako si můžete bezdrátově spojit sluchátka bezdrátová přes bluetooth nebo handsfree, tak já mám takto připojenou myš. A podobně bych mohl připojit přes kabel, přes takzvané USB OTG. Nemusí to umět úplně každý mobil, na to pozor, ale jinak myslím, většina mých androidích mobilů z poslední doby uměla, že jsem si mohl koupit krátký OTG kabílek, zapojit do mobilu, čili pak ho nelze nabíjet. A na druhém konci je USB, do kterého můžu zapojit drátovou myš, nebo flash disk, nebo i nějaký 2,5-palcový přenosný disk malý, pokud to mobil utáhne. Myslím, že mi utáh, ku podivu. A nebo třeba USB síťovku. Nebo dokonce DVB-T tuner případně. No, ale zpátky k Automate. Tak. Proč jsem si připravil tu myš, abych mohl lépe, abyste viděli lépe, co dělám. Takže Flows, řekl bych, no prostě ne, Automate neříká tomu, co je tady programy nebo aplikace, ale říká tomu něco jako toky, že tady se totiž programuje pomocí vývojových diagramů, že tam dáváte krabičky různých typů, dáváte na plochu a ty mezi sebou propojujete. A potom jakoby ta činnost teče, proplouvá z jedné krabičky do druhé, takže to jsou v podstatě takové toky. Tak, další je tady community, to vám ukážu, protože vy nemusíte umět nejenom programovat, ale ani vytvářet vývojáky, protože tady máte už hotové vývojáky, takže tady si můžete nějaké vybrat a v
podstatě jenom přidat do svého seznamu, jenom si je stáhnout. Mimochodem, umí to i zálohování a obnovu z toho, co máte v mobilu za vývojáky. A můžete tam taky svoje nahrávat, takže to, co vytvořila komunita, můžete stahovat. Já jsem, myslím, zkoušel něco, je to samozřejmě velmi individuální, nevím, co potřebujete. Já jsem se někdy před rokem a půl, pardon, koupil světla Philips Hue, tak jsem se tady podíval a hned jsem našel nějaké, já dám zpět, hned jsem našel nějaké vývojáky týkající se světel Philips Hue, které si samozřejmě po stažení můžete i upravovat. Tak, ale to nechám na vás, to si prozkoumejte v klidu sami. A podíváme se, co bychom mohli vytvořit, protože my můžeme vytvářet vlastní vývojové diagramy. Tak to hned vyzkoušíme. Tímhle pluskem vytvoříme nový. A flow beginning, to znamená v podstatě začátek toho vývojového diagramu. Takhle to můžu zmenšovat, zvětšovat mimochodem. Takže tady program začíná a teď jsem toto z OK připojím na další krabičku, kterou tu musím sem přidat. A tam bude program pokračovat. Přidávají se ty krabičky tímto pluskem. A tady je strašně moc kategorií, umí to strašně moc věcí. Má to mimochodem limit, že když máte verzi zdarma, tak myslím, má omezení na počtu krabiček v každém tom flow. A jinak placená verze není drahá, tak to má neomezené. A kromě toho, že tady máte spoustu různých krabiček, tak ještě můžete i psát funkce, jako je to u programu, nebo já nevím, u kalkulačky, u něčeho, tak zaokrouhlovat, nebo texty k sobě slučovat a tak dále, podobně jako i v Excelu. Mimochodem zahlídl jsem v té komunitě nebo kde, tak jsem tam zahlídl, myslím, hru Space Invaders. Neskoušel jsem je, ale no, je to pěkně složitý vývoják. Schválně se na něj pak podívejte, ten má stovky krabiček. No ale my si teď zkusíme něco jednoduššího. My si najdeme krabičku, která má v názvu Network Search. Tak já se vrátím nějak šikovně. A jsme připojeni k síti? Jo, to bude ono. Ne, tohle bude ono. Dejme tomu, že jsme připojeni k síti a chceme zjistit, k jaké síti jsme připojeni. Tím myslím, já nevím, 3G, 5G, myslím, že takhle nějak to je, 4G. Hned to zjistíme. Tak, blok. Ať tomu říkáme odborněji, tak krabička je cokoliv, třeba krabice od bot, ale toto jsou bloky, block, anglicky český blok, takže jo, podíváme se na tento blok a vidíme tady jednak nějaké nastavení pro seed, to je skoro u každého typu bloku, to je zajímavá věc. Když tam je when changed, tak to znamená, že ten program se prostě tady na tom zasekne. Já už to tady můžu takhle propojit. A tady ze začátku by prostě pokračoval sem a tady by se zastavil ten program a nepokračoval by dál, dokud by se nezměnil typ sítě. Zas na to kliknu. When changed, to je, když je změněno, takže pokračuj dál, jenom když se změní ta hodnota, čili v tomto případě typ sítě. Já to můžu změnit na immediately, což znamená pokračuj hned. Tak, nechám to tak. Pak jsou vstupní argumenty, v tomto případě jsou jenom
Aha, tak pardon, to s tím 3G, 4G bylo něco jiného, to tam je taky, to je typ mobilní sítě, ale toto je něco, co vrací, jestli máme zapnutý Wi-Fi, jestli máme zapnutý Bluetooth, jestli máme zapnutý mobilní síť a tak dále. A tady si můžeme zaškrtat, že chceme detekovat jenom něco, tak já to nechám nevyplněné. Jinak často u těch vstupních parametrů bývá přeškrtnuté FX, což znamená podobně jako v Excelu, můžeme buď napsat přímo text nebo funkci. Takže já, když to takhle kliknu, tak sem bych mohl napsat třeba round do závorek něco, nebo bych mohl napsat now, což by mi vrátilo datum, který je nyní, což by zrovna tady u toho bloku nedávalo vůbec smysl, ale u jiného ano. A já to nechám nenastavené. Je to nepovinný parametr. Tady nastavím, že chci, aby se mi vrátil typ do proměnné, kterou si nazvu třeba type. Tak, zpět. A type name si nazveme třeba name. Tak, done. Zpět. Aha, tak. Save. A máme to stavený ten blok, že se okamžitě immediately pokračuje dál s tím, že se do těch proměnných vyplní, zjistí určité údaje a vyplní se do těch proměnných. Tak yes, no bývá hlavně u podmínek, že pokud je podmínka splněná, tak to pokračuje tím yes, pokud není, tak no. U nějakých věcí, jako třeba bylo tam, myslím, jestli jsme připojeni k síti, tak pokud jsme, pokračuje to yes, pokud nejsme, pokračuje to no. A já tady musím přidat další blok, aby to mělo kam pokračovat. Ten blok je docela užitečný, respektive je tam víc užitečných bloků. Jeden je nastavování proměnné. Můžeme nastavit nějakou proměnou na třeba zřetězení, čili texty ze dvou jiných proměnných nebo něco takového. Ale já sem dám proměnou. Já sem dám ne proměnou, já sem dám vyhledat blok, který má v názvu lock, zpět, tak vrátím se. A bude to lock append, přidání do logu a propojím to, ať v každém případě to do něj jde. A ještě mu nastavím, že ta message, sem bych mohl napsat text, ale zpátky, já to přepnu v tomto případě právě na tu funkci. A ta funkce bude, že si necháme vypsat obsah té proměnné name. Myslím, že kdybych napsal velké N, tak by se to opravilo. Dokonce to napovídá, ne asi v režimu landscape. Já nahrávám teď v režimu landscape neboli na šířku z důvodu, aby se toto video dalo dobře sledovat nejenom na mobilu, ale také na počítači. Z toho důvodu by vůbec všechna videa měla být na šířku. Tady třeba odškrtnu, že nejenom když je logování povolené, ale vždycky. Save. No a máme to tu. Mohu to takhle zmenšit, zvětšit, zmenšit. Aha, tak zmenšit už to nemohu. Tak se vrátíme. Tady mimochodem můžeme změnit název tím, že klikneme na title a vyplníme ho, ale ta jedno, zatím to tak necháme, nebudeme to nazývat a zdržovat se tím. Tady jsou oprávnění, které jsou k tomu potřeba. Dáme start a vidíme. Zjišťuje typ sítě a toto vypsal ten náš blok nazvaný log, prostě typu log. Tak. My si tady dokonce můžeme vypnout logování. V takovém případě vypíše jenom to, co bylo v tom log append bloku a nevypisuje takové ty věci, co se zrovna provádí kolem. Tak, to třeba zase zapnu, tady můžeme vymazat log, odeslat a tak dále. No a takhle se nám to tu vypisuje. Kromě toho můžeme ji ukládat do souboru. A teď pozor, umí to
těch bloků je tam stovky a jeden z nich je třeba i HTTP request. To znamená, že my tady v tom můžeme provádět v bloku, jak on je, nějak HTTP, můžeme provádět požadavek, jako dělá prohlížeč. A tím pádem můžeme komunikovat s nějakým naším webovým API, třeba s naší tady, třeba s naší, takhle vypadá ten blok, takhle můžeme komunikovat třeba s naší aplikací v PHP napsanou. Nebo v podstatě s téměř jakýmkoliv webem. Tak, ale jak říkám, je tu toho strašně moc, nějaký bloky vyžadujou routa, ale většina bloků ne. A dokonce jsem si třeba tady udělal nějaký flow. Opera Auto Bookmaker je flow, který dělá to. Já používám prohlížeč Opera. A toto flow dělá to, že já mám takový zlozvyk nezavírat ty taby a i na mobilu. A mě se tím pádem hromadí a tento blok dělá to, že on dokáže ovládat ten mobil. Na to jsou taky tady nějaký bloky. Tento flow dělá to, že dokáže ovládat mobil tak, že bere jednu tu záložku po druhé v tom prohlížeči Opera a předává do bookmarku, což je něco jako klikni sem, klikni sem, klikni sem, počkej, až se zobrazí toto, pak klikni sem a klikni sem. A takhle se to děje furt v cyklu a tím pádem to přidává do bookmarku v té opeře jednu tu stránku za druhou a zároveň je to přitom může klidně i zavírat cokoliv. Tím chci říct, že tady jsou i bloky, které prostě umí interagovat se samotným tím mobilem, takže klikat na displej a tak dále a tím opravdu automatizovat téměř cokoliv. Ale já vám chci na závěr ukázat, třeba vás to inspiruje. Tady je Siglog. Kdysi dávno jsem měl takovou potřebu, jak to říct, jsem měl takovou potřebu zjistit, kudy se pohybuji, jak moc kvalitní tam je internet kvůli práci, abych věděl v době, kdy potřebuji pracovat, tak do jakých míst nemám chodit a jezdit, jakým místům se mám vyhýbat. A potřeboval jsem to ideálně tak, abych to nějakou dobu logoval, třeba několik hodin nebo několik dní, a pak jsem si mohl zobrazit na mapě třeba barevně, kde je 3G síť, kde 4G, kde 2G a kde třeba vůbec. Jak jsme viděli, tam ten blok vypsal Wi-Fi, což znamená, že jsme připojeni k internetu přes Wi-Fi, což je něco trochu jiného, ale je tam právě i blok, který nezjišťuje, jestli jsme připojeni přes mobil nebo Wi-Fi, ale zjišťuje typ té mobilní sítě právě. A ten je použitý tady. Já schválně se podíváme na tento vývoják. Možná vás inspiruje, tak snad to vidíte. Možná vás inspiruje, já to ještě trošičku zvětším, dobrý. Možná vás inspiruje několika věcma, například tím, že já tady mám hned po začátku, hned po spuštění subroutine a zase zpátky. Jak jsme viděli v tom programu před chvílí, tak když takhle skončil, už tam nebyla žádná čára do dalšího bloku, tak prostě skončil, stopnul se ten flow a museli jsme ho znovu spustit, když jsme chtěli, aby se to provedlo znovu. Já jsem tady těm udělal takovou nekonečnou smyčku a ta subroutine funguje tak, že pozastaví se v tomhle bloku jakoby a začne provádět to, co je pod tím new, dokud zase nenarazí na ten konec, čili v tomto případě buď sem nebo sem. A jakmile narazí na ten konec, tak se vrátí sem.
Takže jestli mě chápete, tak tady ten cyklus dělá to, že vždycky spustí přes to ňu, teď se to takhle nějak probublává, probublává dle potřeby, teď to dojede sem a tím pádem se to vrátí sem a zase na začátek. Z toho důvodu já mám u jednoho konce delay, čili čekání 10 sekund a u druhého konce čekání 1 minutu. To znamená, že v tomhle případě se něco provádí, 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 provádí a pak to nakonec 1 minutu čeká a teprve pak se to vrátí sem a spustí zase od znova tady. Tak, což je stokový trik, jak donutit něco, aby se provádělo třeba každých 10 sekund. Jinak ten delay má nějaké nastavení, jak moc přesně má být, jak moc přesně má fungovat. A jestli má kvůli tomu probouzet to zařízení ze z doze modu a tak podobně. Co tohle to dělá? No, jak jsem říkal, já jsem potřeboval zaznamenávat, na jakém místě je jak kvalitní signál, takže tady to zjistí Get Location Network. Aha. Tady to zjistí, kde jsme, prostě GPS souřadnice, lat, long, i výšku, i nějaké další informace zjišťuje. A já jsem si tady nastavil, ať to zjišťuje z networku. A to jenom pro demonstrační účely, jinak používám GPS, což je nejpřesnější, ale tady jsem měl, já jsem teď uvnitř baráku v místnosti a není tu moc dobrý GPS signál, tak abychom nečekali teď, až se chytí GPSka, tak jenom kvůli tomu jsem to v podstatě přepnul na network, jinak bychom spíš asi tam měli GPS, můžete si prozkoumat ty možnosti. Takže tady se zjistí souřadnice, tady pokud ta přesnost, proměna accuracy se naplnila v tom bloku předtím, pokud ta přesnost je horší než na 100 metrů, yes, tak se vypíše do toho logu, jak jsme viděli, špatná přesnost, bad accuracy, vypíše se plus plus, to je jakoby zřetězení, jak vidíte, já to rozkliknu, tak tady je nějaký text v uvozovkách a k tomu máme výpis obsahu té proměnné, takže to znamená, že do toho logu, jak jsme viděli, tak se vypíše toto a zatím hodnota té přesnosti. A čeká to pouhých 10 sekund. Nečekáme minutu, ale 10 sekund, protože to chceme zkoušet častěji. Tak, ale pokud ta přesnost není horší než 100 metrů, tak to jde sem, kde zjišťuje, jo, ani tak nezjišťuje, jestli je signál, ale naplňuje hlavně tady nějaké proměnné. OK, tady máme dokonce aktuální hodnotu, nám to ukazuje, že teď mám kvalitu mobilního signálu kolem 15%, což ku podivu postačuje úplně v pohodě. Jestli má Wi-Fi signál, jestli jsou zapnutý data. A tyhle dvě krabičky jsou tu teď navíc pro ukázkový účely, pozor na to. Tu nemývám, ty jsem si přidal speciálně kvůli této ukázce, protože, jak jsem říkal, tady to zjišťuje GPS souřadnice a abych vám neukázal s přesností na pár metrů, kde teď jsem, tak vám ukážu na tomhle blok variable set, pozor, takhle se nazývá, bude se vám hodit často. Variable je proměnná, set nastavit. A ten blok v tomto případě nebo obecně dělá to, že tady napíšete název proměnný a tady na co se má nastavit. Zase máte tady, nebo napíšete buď text do uvozovek, anebo prostě nějakou funkci, jako v tomto případě round, to je zaokrouhly. A tohle, tenhle vzorec v podstatě dělá to, že zaokrouhluje na desetiny. Takže já tu zeměpisnou šířku a dílku zaokrouhluji na desetiny. Takže je taková znepřesněná. Jinak pod tímhle máte nápovědu k tomu bloku a pozor k těm funkcím, ty jsou skvěle popsaný a jsou skvěle popsaný na webu Automate a myslím, že i někde tady v aplikaci, ale to bychom asi z toho museli vyskočit a určitě jsem si dost jistý, že, počkat, tak vyskočíme.
Ne, ještě už skočíme a jsem si hodně jistý, že tady je napověda. Buď pod tímhle, a nebo jo, tak asi pod tím je napověda. Zkusíme jenom tak rychle. Jo, kde máte popsané ty funkce, čili takhle to zaokrouhlování a tak dále, máte tady pod functions a už je tady máte všechny. Tak, random, taky náhodný čísla a tak dále. No ale zpátky k našemu flow. Tak, tady mimochodem vidíte nějaké ty, tady je to zaokrouhlené dost divně. Jo, je to není zaokrouhlené, pardon. Vypsané ty hodnoty už tím lock append. Tak. No a tady to už tam mám standardně. Tady to dělá to, že se staví takhle do pole nějaký hodnoty za sebe, uloží to do colors, což je zkrátka moje columns jako sloupce. Log tu proměnou vypíše do toho, co jsme teď viděli. A pozor, tady to dělá, že zároveň tu proměnou join to je, že vezme položky toho pole a dá je za sebe oddělený touto čárkou, možná, že z PHP taky znáte join nebo implode. A char 10 je odřádkování, znak nazývající se LF. Tady vyberete do jakého souboru, v jakém kódování a tak dále. A append to file, to mám zaškrtnuté, aby se vždycky přidal další řádek do toho souboru. No a to je ono. Wow, kolečko myši umí takhle zmenšovat, zvětšovat. Super. Jo, samozřejmě normálně si to ťukám prstem, což je naprosto úžasný, že vy můžete takhle programovat i s HTTP requesty a se vším všudy. A to někde na zastávce nebo v posteli před spaním. Ne, to radši ne, to by člověk mohl trochu pak ponocovat. Ale prostě jenom na mobilu si naklikáte něco jako program a je tu, pozor na to, využívejte, je tu i zálohování, je tu všechno možný. No ale zpátky k věci, takže tohle, co nám dělá, by mělo být, že to každou minutu, tady je potom delay 1 minute, což znamená, že čeká minutu, až pak to zase proběhne celé znova. Tak každou minutu by tam mělo přidat do toho souboru, který byl tady uvedený, jeden řádek s těmi všemi zjištěnými parametry. Je to soubor siglog-demo a já tu čirou náhodou mám total commander po ruce. A čirou náhodou, já refreshnu, čirou náhodou se tam něco fakt ukládá, ten první vám neukážu, to je ten flow, který to nezaokrouhluje. A ukážu vám ten druhý, ukážu vám ho, protože jsme už skoro programátoři, tak napřed v editoru Total Commanderu, jak to vypadá, jak jsem tam chtěl, tak tou čárkou CSV formát je správně comma separated, takže správně čárka. A tady můžeme mít, protože ty hodnoty mají desetinnou tečku, ne čárku, takže my tu neukládáme nic s čárkou, takže můžeme oddělit ty sloupečky čárkou. No a tady nám to takhle ukládá a jako závěr zlatý řep si to zobrazíme třeba v aplikaci Sheets. Tohle CSVčko si pouze teď otvíráme v té aplikaci. No a takhle hezky nám to vypadá. Tady jsou ty délka šířka zaokrouhlené, tady to je myslím výška nebo něco dalšího, takže to nic neříká o poloze. A tady potom napravo máme věci jako toto je právě 1024 network type a to si hod potom musíte najít nebo zjistit sami, co je co, jaký to číslo znamená, jako, jaký typ sítě.
A když jste potom šikovní, tak dokážete vzít tenhle soubor a jsou služby, nevím, do tohoto videa se to bohužel už nevejde. Nejradši bych o tom udělal další video ještě, jak vidíte, ale jsou služby, které to umí vizualizovat. Pokud nejste natolik šikovní, tak aspoň si můžete najít, kde se změnila typ sítě a tyto dvě hodnoty si můžete normálně skopírovat do schránky a když je dáte potom vyhledat normálně v aplikaci Google Maps třeba, tak vám to zobrazí, normálně toto, když skopírujete a dáte vyhledat v Google Maps, tak vám to zobrazí to místo na mapě. Normálně je jenom oddělený ty dvě čísla mezerou. To už se stihneme ukázat, protože už máme půl hodiny a já jsem chtěl krátké video, nebo bychom to ještě stihli. Jo. Tak jenom abych vás přesvědčil, že to jsou opravdu souřadnice. Tak, teď na tom přidržím tlačítko myši, copy. Tak, máme tu někde Google? Nemáme. Tak, já to teď pauznu. Jo. Musel jsem to pauznout, abyste neviděli, co mám všechno za spuštěné aplikace. Ale už jsme zpátky. A já to tam můžu dát takhle vyhledat. Nic složitého. Klik. A máme to na mapě. Tak. Je to zaokrouhlené, takže opravdu bohužel. Ale jo, v mém případě bohužel. Ještě na to můžu takhle kliknout a otevře se to opravdu přímo. A na co se to hodí? No, hodí se to na logování nějakých informací, i třeba ze senzorů. Teď mě napadá, třeba vás určitě něco napadne. A nebo se, nebo teď mluvím o tom, o ten automate, na co se hodí. Nebo se také hodí na třeba umí telefonovat, odesílat SMSky, zpracovávat přijaté SMSky i při příjmu nebo při vyzvánění rozhodovat, takže třeba lze přesto udělat něco, že když vám někdo zavolá, vy to nepřijmete, tak se mu odešle SMS s určitým textem. Například, jak jste viděli, třeba s vaší polohou, takže něco jako sorry, nevzal jsem ti to, asi teď nemám čas, ale pokud mě hledáš, tak jsem na tomhle místě a ještě tam dát podmínku, že pouze pokud telefonní číslo rovná se a teď telefonní číslo toho vašeho kamaráda. A takže může se to hodit, fantazii se téměř meze nekladou, takže využití nechám na vás. Může se to hodit i skoro na nějakou ochranu proti zlodějům, že je tam něco, senzor pohybu, takže pokud došlo k pohybu většímu než nějaká hodnota, tak zavolej na telefonní číslo, nebo je tam taky přečtení textu, takže třeba přečti text, nekrač mě, nebo vidím tě, něco takového, a pak zavolej na telefonní číslo, si tam můžete dát, nebo zvoni nějak, nebo prostě cokoliv. Takže fantazii se meze nekladou, umí to HTTP requesty, takže to může s vaším nebo jiným webem spolupracovat a tak dále. No, ale to už nechám na vás si to prozkoumat, pokud vás to zaujalo. Ha, tak, tady to máme vypsané, tak dáme tam zase to, co jsme měli na začátku. A teď už je to asi všechno. Nakonec to video, co mělo být krátké, nebylo zas tak krátké. Ale doufám, že vám to zas až tak nevadilo, že to bylo aspoň o to užitečnější to video. A pokud se vám líbilo,
Dejte mi to vědět tím, že dáte like, palec nahoru pod tímto videem a že se přihlásíte k odběru, díky čemuž vám neuniknou, všimnete si dalších mých videí, který se snažím také dělat přínosné a kratší třeba i některý. No a to je asi všechno. Takže mám toho ještě hodně co říct k aplikaci Automate, ke všemu možnému. Takže vlastně tím, že dáte like, tak tím mi dáte i zpětnou vazbu, že má smysl, abych pro vás natočil nějaká další videa, kdybych vám ukázal něco dalšího, buď s Automate, nebo třeba jak vizualizovat potom tu kvalitu signálu na mapě, prostě. Co chcete, si napište do komentářů, co by vás zajímalo. Pokud máte dotazy, taky napište do komentářů nebo připomínky. Podívejte se na popis pod videem. Pokusím se tam napsat nějaké užitečné informace nebo dokonce případně, jestli to půjde, i odkaz na stažení tady toho flow, které jsem vám ukazoval na to logování GPS. No a nebo se třeba pochlubte, co vy jste si vytvořili, i kdybyste to tam nahráli do toho komunitního seznamu, tak se vám aspoň pochlubte, co si chcete vytvořit, nebo tvoříte, nebo jste si dokonce vytvořili, ať inspirujete nás ostatní. Třeba napíšete, co si chcete vytvořit a někdo jiný to opravdu vytvoří. Nebo co byste chtěli, aby někdo vytvořil, ale snažte se i sami, je to fajn a stačí vám k tomu jenom mobil. Ani tu myš nepotřebujete. Stačí jenom nabitý mobil. Tak jo, díky moc za pozornost a to je asi všechno, takže dejte like, přihlašte se k odběru, děkuji vám a těším se u dalších videí. Zatím. Loučí se s vámi prozatím Petr Kratochvíl.